Situace vlastně začala tím, že jsem se rozešla se svým bývalým partnerem. Odstěhovala jsem se vlastně z ciziny zpátky domů do Prahy a pak jsem vlastně měla práci, různě jsem pobývala a pak jsem si našla špatnou známost, a s kterou jsem se jakoby rozešla a měla jsem potom potíže zaplatit nájem a zažádala jsem o sociální dávky, které mi přišly až nějak po těch 3 měsících, protože na to mají nějakou tu lhůtu. Tím jsem vlastně už měla nějaké zpoždění v placení nájmu a majitel mi řekl, že se musím vystěhovat. Když jsme se vrátili zpátky do Čech, tak jsme původně bydleli u mé matky, se kterou jsme se neshodli, takže od té doby vlastně začal takový ten boj o to, kde budeme bydlet, kde zůstaneme, s tím, že jsme byli jako u mojí sestry, která ale teda má více dětí, takže to bylo horší. Byli jsme u kamarádky, byli jsme v dalším podnájmu, zkoušeli jsme to i někde jinde, protože nám říkali, no a vy si myslíte, že tady v Praze najdete něco levnějšího, tak jsme vzali i nabídku v jižních Čechách, kde teda ovšem to nebylo zrovna nejlepší. Bylo to kolem Vánoc a děti mi řekly, že by si přáli nejvíc k Vánocům se vrátit zpátky do Prahy, kde mají nejvíc kamarádů, kde mají školu. Takže jsme se zase stěhovali zpátky a zase to začalo. A to jsem vlastně zapomněla zmínit, že jsme měli teda vlastně tenkrát vlastně možnost zůstat na 2 měsíce v azylu, který nám vlastně zařídila sociálka. A jelikož to bylo pouze na 2 měsíce a já jsem vlastně v té době neměla jsem české občanství, neměla jsem práci, neměli jsme ani pojištění, neměli jsme vůbec nic. A bylo to hrozně těžké pro mě si najít tu práci, tak i tak oni nám prostě řekli, že se musíme vystěhovat, že jsme to měli prostě na 2 měsíce a sociálka nás prostě do 4 hodin, prostě nás honila, prostě ve 4 hodiny musíte opustit byt. A my jsme se v tu ránu objevili prostě před barákem s báglama, prostě s těma 3 taškama, co jsme měli. A v zimě to bylo to v lednu a čekali jsme prostě na zázrak. Nacházíme se vlastně v bytě podporovaném bydlení organizace Women for Women. Volali mi, že teda budu bydlet, že se můžu přestěhovat a bylo to stěhování během 14 dnů jsem se stěhovala, takže já jsem byla z toho úplně nadšená. Byla to taková únava. Byla jsem hrozně ráda, že mám kam složit ty děti a sebe a vůbec. Já, když jsem vlastně sem přišla do tohohle z toho bytu, tak jsem byla hrozně ráda, že máme krásný byt, hezký místo, je to i dostupný pro děti, které dojíždějí do školy teda metrem. Ale věděla jsem, že je to jenom na nějakou určitou dobu a že potom budu muset odejít. Tenhle rok byl fajn, ale už začíná za chvilku ten druhý, nebo ten poslední, třetí rok a já vím, že budu muset odsud vlastně odejít a budu si muset najít něco jiného. Takže teď už bude začínat vlastně ta třetí fáze hledání a zjišťování, co bude dál. Čeho už se bojím, hodně se toho bojím. Chybí tady ta jistota, abych tady mohla zůstat na díl, abych si mohla říct, že sem se můžu kdykoliv vrátit, stejně tak hlavně moje děti teda, protože je to pro ně důležitý, jak jsem se zmiňovala, několikrát jsme se stěhovali a oni vlastně nevědí, kde je jejich domov, že jsem si kolikrát všimla také v těch scénách, že někam šli, přitom šli úplně někam jinam, ale šli podle jiného bytu teda. Tohle je naše 13. bydlení během 5 let. Takže domov nemáme.